Čau. Doufám, že mě slyšíš. Nebo třeba odezíráš ten mých tůl mluvit neumím. Tak, kameru si trochu. Odstraníme tak. Právě se kalouku na tom letišti. Pohlasy byly, že chcete den soukromníka, tak vás natočím. Doufám, že fakt něco kouká na mobil, že vidíte dobře. Jezdíme s rotačkou. Na plný pecky. Takhle chci pozdravit Hannes. Čau Hannes. Ve frajer. Like pro Hannese dejte. A pozdravím Agro TV. Patrick Sissimus, vole, CZ Farminga nezdravím, protože ten nechtěl den soukromníka. Benda natáčí, říkám, že pozdraví. Pražáka Tesaře, Dolnáška, Kubince a nevím všechny. Tady ty lidi ze skupiny, dva zdravím kluci. Mám jí spolužáky. Zelikovskýho, ještě ti tam dám ty zuby potom, až z toho něco máš. Video bude. Nesem. A mám tátu. Si asi myslí, že jsem kokot a mluvím si sám pro sebe. Jinak Zetorek se ochladí, má krásných 90 stupňů. Teda 540. Což nějaký těch 19 otáček za minutu. Takže žádný dávání po piči, ale normální to. Tady bude už přehodovka. Tady zase bloků Hanka. Přehodovka KO. Fakt neví, co učí víc, jestli přehodovka nebo rotačka, vole. Byli tam. Je tady strašně kobylek. No. Mohl bych třeba pozdravit. Tyva jeho se jmenuje Uhor 90HS. Má tu Proximu 77. Dobrý klub, tím tě zdravím. A nevím, asi jim kouzají nebudu, lebo na to vyplyne ze situace. Jo. Babálek, ten napsal, že ten soukromníka bude, takže taky like pro Kubu. Tak ho natáčím, nenapsat, aby byl, tak ho netočím ani. Třeba nám taky natočí nějaký video v létě. Jo, Kubo, ha. Ve středu tam přijdu, vole. Teďka uvařím nějaký traktor, počkej. Je to cpe, hoši. Se mě to cpe. Člověk musí dávat pozor, aby to neucpal. Nějak je asi 8 ráno. V 7 jsem vyjížděl. Mám to se asi 7 km, takže 20 minut cesty. Že Zetor jede rychle jako hovado.
otevírat ty dveře kvůli vám nebudu. Vy tady asi umře. Odpojil obraz od kamery, dobrý, natáčíme. Jo. No, to je pěkně, ještě tady jede pouka, parádička. To už prolitnu. No, už to bere. Je to poměrně hustý. Pozdě sečený, není to jakoby z archivu video, je to sečený 18. července, protože nebylo nějak jako moc počasí, bohužel, nestihl jsem to ze senama doma, to bych prostě nedal, obrace doma, letět ke kamarádovi, a ještě obrace tady, to sorry, musel jsem chodit do školy. To prostě nejde všechno na jedno. Tak se to muselo takhle jako rozvrhnout, no. Kula tady zabírá traktor. Co, přijďme se nebo ne? Přijďme. Člověk si s tím jenom hraje, i když takový přijde velká hmotka, tak zabral, jo, ty koníci se tam ozvali. Doufám, že se vám líbil farmlog s kamarádem, asi bude i dalších pár dílů. Od různých lidí. Nějaký překecám, nějaký mám už mluvený, je to natočej. A hlavně tady Filip, no. Já ti zdravím. Teďka půjdu do práce, taky něco natočím, nějaký mašiny, ale nebude to nic novýho. Opět Zetory. Takže tak. Tak, otevřem si. Brzo hotové, pak tady kousek ještě, to je fakt jako kousek. A
přijíždím na druhou louku a tam strávím maximálně 4 hodinky. No, to kecám, vole, 3/4 hodinky. To je taková nudle. To je na pohodu, takzvaně. Užívejte ještě chvilku videa a to za chvilku stopnu, nebo tady umřu na hlasivky a není pak o čem moc natáčet, no. Ještě jedno kolo a tvrdím na to hoší. Teď co vám mluvím. Když by bylo něco zajímavého, tak se ještě určitě přihlásím. Minimálně natočím ještě cestu, protože jsme v Pardubicích na letišti. Už cesta jako do naší dědiny je malá, je to přes předměstí Pardubic. Jako proč ne? Je hezce vám posralo. Tady to vymyslím nějak jinak, vole. No už vím jak hoši. Je to prostě záběr 160, ono to chvilku člověku dá, než to udělá, no. Tak je to jenom hektar, tak jde o hovno, no. Bohužel se dá jezdit nějak rychlejc. Za prvý bych vyskočil, vole, střechou a za druhý to bych uspal, vole, to. A nechci to tady, vole, nechci tady skákat, tak debil, vole. Teď už bych to asi neuspal, ale... Ona dost přebere ta sekačka, ale nechci tady skákat, no. Obrubník jsem letos nevzal, jako minulý rok. Třeba najdu ještě někde fotky, jak jsem vzal obrubník. Tam chlapík je. Letos je to obsekalý. Já ho krásně vím. Jako jel jsem bubnem na obrubníku. Je paráda. Jak možná tohle se jenom bude k prodeji, kdo mě sleduje, nebo koukají na mě lidi, co si to se jenom kupujou, tak práva je to pěkná, pomocí hodně, je paradec. No, tak já se kusí s váma loučím, jo? Čauec!